Jak by to asi vypadalo, kdyby se chemické prvky převlekly za žáky? Co se na škole? Jo, myslím si, že jste chemie. Ježíš, to zase bude nuda. A na co? Na tam ty... Hydroxidy? Jo. Ježíš, to je myšťa. Ne, učila se? Ne, ještě ne. Tež ne. Naučíme se to spolu. Jo. Dobře, nám projde to. Ach jo, ten. Proč mě nemá nikdo rád? Proč nemám žádné kamarády? Já ti dám svoji. Děkuji. Byl jsem na party. A co ty? Já byla doma a učila se. Co ty? Byl jsem. Dejte mi svačinu. Ty to dovoluješ. Hej, říkal vám, že máte navalit svačiny. Pojďte sem, vůbec se nás týká. Holky, já mám nového kluka. Vážně, já s ním chodí. Čo? Vidíte, Richarda, má úplně nový účes. Takže mám pro vás novou soutěž. Pojedeme do Ostravy, je to chemická soutěž. A pojede Michal Absolín a András Švíd. Tak pojďte, já vám dám přihlášky. Tady máte přihlášky. Ty. Nevybere mě. Co se ti to stalo? Já ti to vyléčím. Podívej, co mi Richard poslal. Joj, to je tak pěkné. Pro tebe nemám. Moc se mi líbíš. Sejdeme se v 6 před tvým domem. No, dám dneska večer někam. Dneska nemám čas, ale zítra bychom mohli. OK. No a tak to u nás chodí.